Zdravím a vítám vás u herního videa na Lascraftu, můj Nika Gamas a tohle ne je hra Half-Life 2 epizoda 2. Tak, nacházíme se tady zde, udělali jsme tady také minulé takový malý rocket jump a dostali jsme se nahoru, což znamená, že tady už to máme hotový. Rakety S nejspíš mám všechny, protože už žádným vzít nemůžu. Ale co mě trošku zaráží, tak venku slyším jako střelbu. Alex, co tu provádíš? Jestli vlastně všude si zombici ne... A počkej, to nestřelíš ty. Jo, střelíš po zombicích, já jsem si říkal, kdo tady střílí. Rocket Launcher, jo? A to já jsem měl už předtím. A tak jako nevadí. Nebo neměl? Měl, mám, já myslím, že měl. Tak, ten zakop. Evidentně. A my aspoň jdem dál, co, Alex? Vlastně to byl ještě jeden, co? Tady byl ještě jeden balíček. Tak se na ně ještě podíváme. Nedáte jenom pozorím ty zombiky. Ještě jeden, šup. To bylo brutální. Co jako s nima bys chtěla dělat s těma zombikama, ha? Jako máme auto. Co myslíš, že bych dělal asi s těma zombikama? Budu plítat munici. To nestřílí, Alex, a slyším ještě v dálce někoho střílet. A tak to je jedno. Tak, kde pak máme ty zásoby? Nikde je nevidím. Alex? A bez za to bedno. Tak nic. Ačkej. Jaha. Se si moc nepomohl. Ne, dole něco je? Tam je schovaný pod podlahou. Já jsem to viděl. Ale jak se tam dostat? To nejsou jejich věci, ale tak jako nevadí. Ty si s nima poradíš, ne, Alex? Evidentně ne. Dobrý. Tak, já jste poberu svoje zásoby. Teď už jsou moje samozřejmě. Ježiš, tyjo, jich tam je plno. Ježiš, hajzli. Nechte mě si vybrat věci. Váva se to nějak moc, ne? Alex, zvládáš to? Dobrý, ne? V pohoda. No stres. Tak, co tu máme dále? Nějaký lékárničky, ammunition, z toho vytahám po jednoho, to kašlo. Nic, lékárničku už nepotřebujeme světlice. Je, to jsem mohl použít na to, že zapalím těch zombiků, ale tak to je jedno. Nebouchne to, že ne, a tak nic. Tak nějak jsem doufal. Tak. Ježíš, Alexa, ti už dím docela, že? To nevadí. Tak jen dále, už konečně tam, kam potřebujeme. Zas tunel. Na konci je světlo, ne? Samozřejmě. To tady bývá docela často. Teď je to fakt jako divný. Plné rychlosti, řítíme se proti světlu. Stejně nevidím na konec. Interesting. Really interesting. Tak jo, už se nám to čtlo. Pěkný tlosik. Jak jsou tam nahořené ty textury, ne? To býval u takových těch starých her, jestli si pamatujete, ještě takový ty starý relíčka. Takový, tak bývaly podél mapy, prostě jak jste jeli po cestě takový stromy. A oni by, v podstatě to byly placky jenom, jak tohle je podobný. Vlastně to je stejný, to je jenom tam nahoře, no. To mohli trošku dodělat, no. A tak samozřejmě to už po starší hra, ale graficky vypadá pořád parádně. Je to Source Engine. Takže tady není na co si stěžovat. Tak jo, jste v jednu nahoru, se podívejte, jestli tam je zase něco užitečného. A trošičku se nám
to zadrhává, nebo motor tak nějak chrochtá, se mi zdá. A my jsme někde jinde jsme chtěli být, že? Tady nic nebude. Mrtvoli jsou tady. Kam tohle vede? Tohle se už vede dál. Co to bylo? Se zdržela? Nic nevypadla, máš si vzít pásy. Tak kde to bylo, chlapi? Nebo Alex spíš, kde to bylo? Bacha strom, dobrý. Bylo tady. Zase okořen, dobrý. Pojde. Oh. Šutre. A zásoby. Tak tohle se vytáhnout opravdu, ale opravdu nechtěl. Ty si tady zase pěkně hačni, že už jste tady dva dokonce. Bota. Tady je co? Co to je? Aha, to je to, to je pušky. Pulzní, nebo co to je? Co vy tady, chlapci, co? Odpočíváte? Mě se lehněte a spíte dál, já vás tady nebudu otravovat. Jste tady dva. Ne, chlapi, doufám, že ta druhá byla to ženská. Bože, to takhle už nepoznám. Tak jo, Alex, jdeme dál na skoč. Když ho ti už dím. To nebrzdí. Dobrý. Tak jo, jdeme dál, Alex. Nevím sice pořádně ještě kam. My chceme do toho bylo lesa, že jo? Já už nevím, na někam jedem. To je jedno. Někam jedem. Budeme už ještě oba auta. Dobrý, pojde. Dobrý. My se mohli, co je to, tady tohle, to je ta otevřená, já se to musím podívat. Mě to prostě nedá. Tady jsou zásoby, jsme to. Mě to prostě nedá, já se to musím podívat. Tady mi co bude. Zásoby? A to je všechno, aha, dobře. Tak si podívám, aspoň co je tam. Dobrý. Lekárničky, dobře, ty je nepotřebujeme. Tak jdeme, Alex, jedeme dál. Jak se to spamulo, ne? Drift, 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 a oh. Dobrý. Nic tady není, nebudu to prohledávat, nebudu to prohledávat, nebudu to prohledávat, tak. Jste mě to nedá, tam prostě budu muset podívat. Jeee. Yeah. Nesnášně svou zvědavost. Počkej, tak se podíváme, jenom se podíváme. Tady nic nebude, 100%. Už nějaký zásoby. Ať to říkám. I can see you. Tyjo, takovej. Ale tuhle jenom je na mě vyskočit. Tak bych se asi po... sral. Tak. Je tady vůbec ještě něco? Ale to je spousta zásob. Tak to jsou takový ty... Jo, jsou tady štíty. Možná se přece jen doplníme. Něco tady nepříjemně cvaká, to se mi nelíbí. I have a gun. I don't need to fear. Tak, tohle mi dej, to už nic nebude. To jsi to říkal, ale víš, že to tady vypadá už opuštěné, ne, a že tady někdo byl. To je možný. A já jsem vybral právě barák, tak. Ammo box, tak jedem. Naskoč. What the fuck? Aha, takže já jsem stejně musel vlíct do toho baráku. To by mě nenapadlo. I co to? Musíte, že je to narážka, to je reference. Kdo ví na co? To neprostřelím, že? Jo, prostřelím, aha, já jsem si, že ne. Bacha, střelíte něco. Co to asi bude? Wow, už je tady plno. Můžete říct, že já to moc se vystřílet, ne? Jste se zbláznili. Zamířit, nehebe se prosím ti. Děkuju. A tam jsou tady ty ludry, ne? Ty tři nohy. Úžasný. Pozdržet, k čemu je chceš pozdržet? My se vlastně musíme dostat hlavně.
Pozdržet to můžeš příště. Pojď sem střelíte, vy kokotci. A můžeš mi to říct, pojď sem střílíš. Teďka budu střelit s něčím jiným, tohle docela ubírá. Hra je nám u toho zase taková divná hudba. Kdo mám munici, moc ne, co? A já se nedostanou dovnitř. Dobrý. Tam jede. Tam jsou další. Jich je to nějak plno. Můžete mi říct, co tady vůbec pod mě chcete? No zabít, co by mě chtěli, že? Ale jakoby co chce hra po mě, si máš jen vystřílet. Se mi asi nepovede, ne? Tu jsou dole. Já jsem tě viděl! Výborný, Alex. Dobrá práce. Ty jak to je rozstřílený, ne? Úplně na cucky. Jdou sem další, jak je vystřílej, co já s tím mám dělat? Bych musel zabít stejně tak jako ty. Ježi, ale ty nesmíš zavazet, Alex, víš? Jsem Gordon motherfucking Freeman. Jen tak nedostanete, hele kuše. Pohaj. Vás tam docela dost, co? Dáváte si party. Tak to můžeme prvé, nedá se to nějak vypnout náhodou. Ouu, čau. Jak dlouho jsem mě střílel, ne, a on ani nelech. Jsem zastřílel do čap, ale. Dobře, jak se jsme tohle. Data. Mluví o nás, o kom jiným by mluvili. Tak co se zaj... Uuu, chlapci. To jsou ti bílí, ne? Já myslím, že ti jsou ti jakoby ti nejsilnější. Nebo tak něco. Drží to fakt hodně, ale co? To mě štve. To mě vážně štve. Čím střílíš? Co je? Čau. To zabijem, no. To bude tak těžký, doufám. Au. A dává docela velký ťavky. Umři. Mně došla munice. To není moc dobrý. Jak jsem tam ty předtím zabil? No je rozstřílené, jasný. To je tak těžké, ale... Já potřebuji nějaký životy teďka. Jsem docela zraněný, já tam jsem. Tak, děkuji ti. Čau, jak se máš? Alex, prosím tě, uhni. Střelí po mně. Počkej, jak ho zabijem a dostanu se slovené. Počkej, já se robím munici. Umři! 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 Ty jo, on mě zabíjí docela. Tak je dole a jdeme odsaď, rychle. Jdem. Další, musím zdrhnout. Já jsem se dostal za to auto. Jo, my se to obešli. Se obešli to jich bránu. Tam teď jsem. Tady nic není. Alex, kašli na ně, musíme jít. Musím tam nechat auto. Špatný, si mi nelíbí moc, co máme dělat. Já ne, ani kam máme jít. Jak jde furt po mně, ne? Alex tam dovedle něho do ní střílí prostě, jako z koního, on se tady střílí do mě. Jo, oni jsou všude. Tyjo, to není moc fajn, to vůbec není fajn. Ou, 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 já umřu. Já nechci umřít, prosím. Co asi mám udělat teďka podle vás? Se zbláznili. Tá tady pobíháme jak magor, jo, ale... Ale musíme nějak zjistit to. Musíme pokračovat v cestě. Nějak to obejít, možná by to šlo.
Přece blbost, aby jsme se vraceli. Tady to okno, ale to až... Tímto okem neprolezu. Ah, ne. Primem slustej. Tak co chceš dělat, Alex? To mi řekni. Chceš, mám to tady se rozstřílet, nebo co? Ty hantři jsou fakt... Ty au, já zemřu. Jsi normální? Chceš mě snad zabít? Já vím, že chceš, ale... Není to vůbec takhle hezky, no a jsem mrtvej. A teďka někde to mám uložený. Jo, tady. A to by šlo. Chytej, hantře! A to, fuck? Ještě jeden za mnou. Co bych to jen prostě proběh? Počkej, tohle bude napadit na tu bránu, ne? Umři. Tak prostě přišel až ke mně, ne? Jo, to jsem si pomohl, 10 životů. Výborný, kamel, si to by ta hra tak jde. Já je ten hunter jen za mnou, já to proběhnu. Tady doleva. To musím se zkusit vypnout, tady do... Tady nahoru, tak to poskočím. Tady je pan Heizlu, tak si našímej, oni se nebudou všimat tebe, tak si říká, jasný. Vždycky to tak fungovalo. Počkej, u ní zemři. Tak. Bochneš, tak, kuti. Já bych rád prošel ani nejkam, já prostě nejkam jdu. Alex van zahynula, bez ní nemůžeme vzdorovat. Tak je normální. Já mám dost problémů se sebou na to, že abych to ještě chránil Alex. Jsi proti Alex, ale musíš s sebou hnout. Já vážně totiž někam mám jít. Jestli se mám vrátit, plně jakoby. Na tu cestu. Tam má ta rozvojka, ne? Ježišmarja, tak co dělá, má jít za mnou. Já myslím, že když od ní dost vzdálím, že ona jakoby zemře. Kde seš? Kde seš? Jeden by byl dole teda. Teď mi řekni, Alex, co teda máme dělat? Zdorovat? Máme vystřílet? Asi budeme muset, co? Třeba tři jsou fakt jako odolní. Docela hafo. Tak, sodo. Tak, oba dva hantři, tak jsem to chtěl říct, sodo. Ježiš, on do mě prostě naběhne. Asi po mě střílet. Co já si vezmu? Revolver. Jsou až nehezky přesný. Dobrý, přežil z výbuch granátu. Co tam za obtížnost? Není možné, aby přežil dvě rány z revolveru. To mě nechce sebe furt střílet. Kdo ti myslí, že bude ochotný? Ježiš, máme zase mi došla munice, vidíš to, co děláš. Tak. Musím to vážně vystřílet, já se musím mluvit. To je možný, že jsem to fakt vystřílel. Turetka. Granáty. Jo, to je to turetka. Tak, jenom tam dá. Jo, tam je bacha, tam je plot. Šel se podívat na výbuch granátu. To je pro hodinku, kdy to mám prohodit. Bacha. Ta turetka tam bude. Aha, není. Okay, it looks like I can open them from here, but I won't be able to come in with you. Here goes. Výborně, Alex. Vážně dobrý hacker. Sorry, Gordon, this thing's fried. Co teď dělá se jako v pasti? Why don't I stand watch outside while you disable the power cell? We've had enough surprises for one day. Počkej. Jo, že ono musí jít ven. A, ale, jo, počkej. Ha?
Vidíš to, chlape? To si nevšim, co? Tak to projdu nahoru, tady takhle skrz. Dostanu se k headcrabovi. Ahoj headcrabe, buď hodnej. Nebyl zhodnej, takže jsem tě musel zabít. Tady to prolezu nahoru. Tak, to je žárovička. A jsem tam. Kde jsem? V další pasti. Dostal jsem se z jedné pasti do druhé. Jo, tady je to šachta. Strašně užitečná, ale tak budíš. To se musí odpálit, že? Tady. Nemo! Tak mám vždycky. Čekaj, tady to otevřu. Jej. A už se nevracej. Tak, super. To bychom měli. Bude muset, ale chci je dál. Je tam s kratkou. Nevím, jak ty Alix. Slyším další transportér. Jo, je to vypnutý. Tak, počkáme na Alix. No, já si to ještě můžu, ty. Pojď Alix, naskoč. A já myslím, že to pro dnešek stačilo. Tohle přestřelka, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, případně koment, pokud ještě nemáte odběr, líbí se vám naše videa, můžete dát odběr a u dalšího videa, čau.